V sobotu 5. října v bazénu SK Radbuzy Plzeň v Kozinově ulici proběhl již 35. ročník tradičních plaveckých závodů Velká cena města Plzně. Bazén byl doslova v obležení nejen mladých sportovců a jejich trenérů. Sportovní klání si nenechala ujít řada fanoušků. Jsem rád, že jsem mohl zúčastnit závodu na bazénu, který se nachází v našem obvodě. A myslím si, že to je velice zajímavá účast všech možných měst a těším se na to, až odpoledne budeme moc vybrat ty nejlepší plavce. Pořadatelem celého závodu byl sportovní klub Radbuza Plzeň. Jehož historie sahá až do roku 1911. Samotný bazén byl postaven v roce 1974. Hlavní disciplínou je 1500 metrů volný způsob mužů, žen, žaček a žáků. Velké ceny města Plzně se zúčastnilo celkem 12 sportovních klubů z celé České republiky. Vedle pořádajícího klubu to byla Slavie VŠ Plzeň, jejíž družstvo bylo nejpočetnější. Pak to byly pražské kluby Klub z Domažlic, Tachova, Sokolova a Liberce. Další disciplíny jsou jednotlivé 100-metrové úseky, motýlek, znak, prsa a volný způsob a doplňková disciplína pro žáky a žačky 400 metrů pouhový závod. Na závodech se objevily také velké naděje českého plavání, třeba Honza Micka, který má za sebou už mimo jiné dvě prvenství z mistrovství Evropy juniorů a stříbro z mistrovství světa juniorů. Popravdě plavu teď prvé dva týdny, takže uvidíme. No. Je to teprve první 15. tenhle rok. A je to takový start do nový sezóny a tak chci vědět, na čem jsem. Bylo to dobrý, ale prostě taky nějak moc jsem do teďka neplaval, ale protože si chci věnovat nově víc polohovým závodům, tak jsem právě začal trénovat a právě se to ukázalo, že při tom trénování to opravdu jde. No. Atmosféra, svůj oddíl jsem slyšel samozřejmě, u ostatních jsem nějak moc to fandění neslyšel, ale bazén dobrý. No. Většina plavců, kteří se závodu zúčastnili, trénují opravdu od útlého dětství. Děti by se měly věnovat plavání už od narození, my tomu taky máme přizpůsobenou výuku na malém bazénu, kdy se věnujeme dětem od 6 měsíců věku dítěte a je to z toho důvodu, protože maminky, když dětičky mají v dýškách, tak vlastně je to nejideálnější prostředí, které potom je možnost přirozeně adaptovat i tady potom při té výuce a když se děti rozvíjejí a věnují se tomu sportu, tak potom možná z nich můžou být úspěšní plavci, anebo to pro ně může být úspěšný základ pro jakýkoliv jiný sport. Největšího úspěchu dosáhl z domácích Václav Čermák. Trénoval jsem dobře, trénoval jsem tak, aby jsem se dostal na ty medailové příčky. A chci být za to. Čermák obsadil v kategorii žáků v hlavní disciplíně 1500 metrů volný způsob v silné konkurenci 5. místo. V doplňkových disciplínách si odnesl dvakrát místo 3.